Hele, to se vám nestane. Já si tak hraju karty a mě normálně porazí žirafa Gurapa. To je super reklama. Napište mě určitě do komentářů, kdo z vás ji zná. A nebo třeba ta reklama Bobíka. No, každopádně. Zpátky ke koulím. Jo, dobrý, mě se otočil obraz, tak nic. No, každopádně, zpátky ke koulím, jo. No nic. No prostě, hele, to se vám nestane. Nejenom, že vás porazí grapa, jo, totální žirafa, hele. Ale taky najdete ve hře toho ESO, to je normální. Ale je normální tohle. ESO nějaký princ. ESO další týpek. ESO tohle, týpek. ESO tohle, další nějaký cápek tady. No. No. Hele. Co jsem nečekal popravdě. Ještě k tomu prší. Potěž koště. Nebo spíš hydrant. Napište mě do komentářů, jestli máte karty. Jo, určitě. Pardon, jestli jsem vám totálně vypískal uši. Čau.